pocity úžasný, samozřejmě. Jako nečekali jsme to, že by to mohlo dopadnout takhle pro nás. Samozřejmě jsme věřili, ale to, že se to povedlo, je úžasný pocit. No určitě, doufám, že nás to nebude mrzet po tom druhém zápase v Permu. Samozřejmě ty šance k tomu střelení gólu tam byly a kdyby ten výsledek byl o gól vyšší, tak se nám asi odjíždělo do toho Permu líp. Nicméně i tak, jako 3 body se počítají, nám tam stačí jakákoliv remíza, takže budeme se snažit. 100%, tak ten soupeř zase nebyl tak úplně čitelný, hraje vyrovnaně vlastně na všech postech, jako nemají tam úplně nějakou slabou nebo jako silnější stranu. Nenastoupila hráčka na kraji s 88, která nastoupila až do druhou půli, to je jejich velká zbraň, takže to nám pomohlo v prvním poločase. Pak jsme ji, myslím si, k ničemu nepustili a já z toho zápasu mám dobrý pocit, no, až na ten gol, který jsme obdrželi po mý zbytečné ztrátě míče ve středu pole, tak si myslím, že to bylo jako z naší strany velmi kvalitně odehrané utkání. Tak určitě skvělej, jsem ráda, že to tam konečně padlo. Už dlouho jsem gol nedala, tak konečně dneska doufám, že bude postupovej třeba. Jestli se díval, to nevím, že na reprezentačním srazu, tak třeba měli trénink a přál mi před zápasem, ať se nám to podaří a vyhrajeme. Fotbal se hraje vepředu i vzadu, takže pomáhám týmu vzadu a teď jsem pomohla i gol. Inkasovali jsme sice gól a vítězství je vítězství, tak doufám, že to zvládneme i venku a postoupíme dál. No já osobně se na počasí moc netěším, ale nic s tím nenaděláme, takže to musíme zvládnout takový, jaký jsou podmínky a přichystat se na to a zvládnout to i v zimě. Tak já myslím, že to byl vyrovnaný zápas, že jsme měli i dost šancí, že jsme mohli dát třeba i víc gólů. Oni tolik šancí městem neměli, ještě jednu střelu, co si pamatuju. Takže myslím, že hratelný to určitě je. Byl to hodně těžký soupeř a v záložní řadě občas nás jako donutil chybám a v podstatě ten zápas se vyvíjel pro nás pozitivně, dali jsme rychle gól, ale pak jsme udělali chybu v prostředku, kdy míč se dostal do strany a po centru hráčka se odekryla naši bránící hráčku a z voleje vlastně to trefila krásně na 1-1. Takže ten zápas byl hrozně těžký v tom, že jsme chtěli dát další gól a další góly, ale soupeř měl svoji kvalitu a bohužel některé věci jsme už plně nedohráli tak, jak bych si představoval já, jo, aby jsme hráli víc křídelní hru, ale myslím si, že pro nás je to super výsledek, protože jsme hráli proti profesionálním fotbalistkám, jo? A tyhle holky, které tady jsou, ty chodí všechny do práce a do školy. My už máme vlastně na cestě do čtvrtfinále a doufám, že i dál, máme už proti sobě jenom profesionálky. Takže myslím si, že tyhle holky, které tady hrají za Slávy, by si zasloužily podmínky odpovídající jejich postavení v Evropě. Jsem byl velmi rád za to, že vlastně u toho druhého gólu, kdy se rozbíjela hráčka na roh, tak jsem vlastně ji poradil, aby kopla druhou nohou. A ono to vyšlo, protože oni čekali balon dovnitř, do bránky a vlastně to dala pravou nohou od brány a Necidová krásně hlavou. Jo, takže to bylo podle mě překvapivý a docela dost důležitý rozhodnutí a ta hráčka to pochopila dobře a ta hlavičkující taky. Jsem za to rád. Vedeme 2-1 v poločase. Tam to bylo obrovsky těžký. Ruská zima, špatná umělka. Jo. Pokud prostě se chceme rvát o ten postup, my na umělce umíme hrát, ale záleží od toho, prostě jak se vyrovnáme s těma klimatickými podmínkama, těžko se tam letí přes Moskvu, jo, doufám, že ty ruské letadla to vydržej, jo. A jinak jako bych byl rád, kdyby jsme postoupili, aby jsme opravdu udrželi tenhle tým v Lize mistrů co nejdéle.